počkej. Tatra nezná bratra. Ty pičo! Tak to bylo hustý, ty vole. A teď otočka? Ne. Tak ne. Ta Tatra docela, ta Tatra, ty pičo. Pohoda. Pohoda, no. Jsem se rád, že to máme natočený, ty vole. Jako z tvýho pohledu, jak to vypadalo? To uvidíš, ty vole. To máme nějaký hustý hlášky a tak. No? To máme nějaký hustý hlášky. Ale, tam na nás bude čekat. Oho, to jo, ty vole. Hehehehe.